Mám gin s růžovým tonikem. Celá restaurace na nás reálně kouká. Budeme dřepy? No jo. Bylo to už zase, ale nemůžu dejchat. Já už mám prostě takový ten čich na lidi. Vás a já vás všichni vítám u dnešního videa a já jsem se hrozně těšila, až zase začnu natáčet, protože hrozně dlouho nevyšel žádný vlog. Je to myslím 2 týdny od posledního vlogu, nebo možná už 3. Dneska máme 11. ledna, je čtvrtek, momentálně 6:45, já už jsem připravená, protože jdu na nový nechty, už je mám zase v totálním stavu. Ten týden byl naprosto hektický, já jsem do tady toho roku vplula tak hrozně jako rychle. Práce, zase takovej ten můj běžný koloběh. Moje pondělí začalo tak, že jsem šla s mokrou hlavou do práce, ani jsem se nestihla namalovat. A jo, takže takhle nějak probíhají mý dny. Teď jsem celý dny zase pracovala, pak jsem večer chodila do fitka a dneska vlastně začínám tím, že jdu na nechty, pak jdu od 9 do práce, dneska pracuju do 17:30, jdu do fitka a jdu na leg day s Anetkou, takže už se hrozně těším. Koncem týdne to mám takový zkrášlovací, zítra ráno v 6 jdu na vlasy a pak zase pracuju. A večer jdu na maturitní ples mých zákaznic, takže jdu po roce na maturák a jdeme s Aničkou, takže to bude fajn, ale nebudeme tam moc dlouho, budeme tam maximálně do půlnoci, protože v sobotu jedu do Prahy za Anetkou. Hrozně se na ní těším, protože se známe už docela dlouho přes Instagram, sledujeme se a teď jsme se konečně dohodli na termínu, že se potkáme a fakt se na ní těším, protože s ní tak jako rezonuju. Máme podobný pohled na svět a podobné názory a myslím si, že to bude hrozně fajn. Takže tam jedu na 9:00 ráno na lekci, jedeme na Smíchov, protože jak jsem vlastně říkala v tom minulém vlogu, že by bylo fajn si tam zkusit nějakou lekci, tak právě jdeme vyzkoušet. Myslím si, že to tam je nějak na tom spinningu, přesně nevím. Takže to si odcvičíme, pak si dáme určitě nějaké jídlo, nějaký oběd, nějakou kavárnu, něco dobrýho a hrozně se těším. Tak jo, já teď srazím na nechty a pak se vám zase ozvu. Takovéhle jemné, jenom jako takový světle růžový. Nechtěla jsem nic prostě drastickýho, prostě jemný, upravený nechty. Jsem v práci a dneska mě čeká 5 kosmetik, takže náročná práce. Jsem dneska nějaká taková úplně unavená, co mi furt tak jako zavírají oči. Musím jít brzo spát, protože zítra stávám v 5 hodin, takže nesmím přijít pozdě z fitka. Chtěla jsem si dát ještě dneska po fitku solárko, ale to asi nestíhám. Hello, hello! Já se vám hlásím teď po práci, přišla jsem domů. Tady už připravenou svačinku, jsou to ňoky na sladko s karamelovým pudinkem a řeckým jogurtem. Jdu si to teď sníst, u toho se vypiju kávu. Zákaznice mi teď přinesla dárečky, ona pracuje v mlíkárně, takže mi tady přinesla nějaký skvělý, dobrý síry, naprosto miluju. Na nic, jdu si to sníst, pak rychle chvátám už do fitka za Anetkou a jdeme cvičit. Každopádně, jak jdu zítra na ten ples, tak si teď zkouším šaty, co jsem měla minulý rok. A bála jsem se, že mi nebudou, jelikož jsem prostě něco nabrala, že jo, jako prdel, stehna a tak. Ale myslím si, že to vypadá v pohodě, ty šaty. Tu prdel v tom mám sice totálně narvanou. Gym rat v šatech. Jaký v tom mám záda? To je prostě tak, když jednou za 100 let se z sportovního oblečení navleču do společenských šatů. Tak no. Takže já jsem zvědavá na zítřek. Let's fucking go. Každopádně, nevím, jestli jsem to říkala, jo. Je tady takhle zakrčená, protože jinak mi to dělá takovýhle obličej, ale... Každopádně, já teďkonc jsem začala chodit tady v Jihlavě do našeho nového gymu, který tady teďkonc máme, už tady jsem asi po 4. jsem tady přijela, jsem spokojená. Takže pokud jste ještě neskoušeli nové fitko u nás v Jihlavě, Hypertrophy, tak určitě vyzkoušejte, já vám tady někde hodím adresu a můžete zajít. Tak, dobrý den. Toto je místní pejsek. Toto je náš starý. Joj! Jezus. Ahoj! Ahoj! No, jsou. Budeme dřepy? No jo, jo.
jak se cítíš při našem bombastickém tréninčíku? Pleju. Tady máme za proteiníček. Vrčáník s vanilkou a s čím? Ale s cibulí. Momentálně je 9:30, já jsem dorazila domů. Vzala jsem si tady okurku a budu tady takhle ukusovat. Měla jsem ve fitku protein a teď budu ještě stříhat video. Já na mé plnohodnotnou večeři a nejedla bych tady okurku, ale prostě se mi nechce za první nic dělat, protože je 9:30. Nechci jít úplně s plným žloutkem spát, protože stávám brzo. Stávám zítra v 5 hodin, protože jdu na ty vlasy. Takže tady dostříhám a musím jít spát, abych trošku jako naspala. Se uvidíme zítra ráno. Dobré ránko, momentálně je 5:50 a já jdu na vlasy a mám to úplně akorát, takže parádička. No, u mě jste nikdo nikde, všichni ještě spí a já už blázen jdu na vlasy. Ně, už se na ty vlasy hrozně těším, protože už jak je mám tmavý, tak už se v tom vůbec jako necítím, takže už se těším, až zase budu větší blondýna. Tak nějak končit snad kolem 9:00 a v 10:00 už začínám pracovat, takže pak rychle valím do práce. Pracuju do odpoledne, pak přijde ke mně Anička a společně se připravíme na ples. A dneska večer mě čeká už jenom ples. Tak, já mám po kadeřnici, už konečně jsem zase blondýna, já vám pak ty vlasy ukážu víc. Teď konce nějakých 9 hodin, 8:45 a já právě přemýšlím, jestli si zajít do solárka teď konc, anebo pak až po práci. Tak, ještě proběhla povinná zastávka v pekárně pro žitnej chlebík a pro dva takový pistáciový zákusky, dejme tomu, jsou to taky croissanty a je to pistáciový a je to plněný bílou čokoládou a nutelou. Bílou čokoládou a nutelou, chápete to? Mňam. Vzala jsem i Aničce, protože ke mně odpoledne přijde a budem, takže doufám, že si pošmákne. A já teďkonc už razím domů a pak do práce. Tak, takhle teda vypadají moje vlasy. Mám teďkonc hrozně šikovnou paní kadeřnici a jsem převelice spokojená s její prací, protože mám teď fakt nejhezčí vlasy, co jsem kdy měla. Úplně přesně tenhle ten odstín si myslím, že ke mně sedí. Myslím si, že na první pohled není poznat, že by to bylo prostě nějak jako barvený nebo tak. Každopádně, paní kadeřnice mi tady vzadu, takhle na hlavě, našla takový jako místečko. Ona se mi ptala, jestli tam nemám náhodou jako jizvu, jestli jsem se někde nebouchla a já jakože vůbec, že o ničem nevím, že se toho jako minule nevšimla, takže se mi to teďkonc udělalo v posledních měsících. Já vám tady někde dám fotku a právě říkala, že tohle to může být způsobený z nadměrného stresu a ona říká, no tak to u vás asi jako ne a říkám, že asi jo. Říkám, že v minulých jako měsících toho stresu bylo trošku víc, že to je v pohodě, že to budeme když tak jako sledovat. Kdyby se to udělalo na více místech, tak bychom to pak začali jako řešit dál, že třeba si zajít jako k nějakému odborníkovi, jako co se zajímají na tu vlasovou kliniku. To miluju čerstvý žitnej chleba, prostě to je taková slast. Já jsem profesionální kráječ, ale ježišmarja. Mňam. Je vola mňam. Tak jo, takže takhle vypadá moje svačina. Mám tady jak sacharidy, tak zdravý tuky, vlákninu, bílkoviny a je to plnohodnotný, dobrý jídlo. Tak, momentálně máme 4 odpoledne a já jsem se teď dostala k mýmu obídku konečně ve 4 odpoledne, chápete to? Já taky ne. Teď tady koukám u toho na sugar tetku. Připravila jsem se tady věci zítra do Prahy, do tašky už. Trošku poklidila, i když je tady furt trošku chaos. Pak běžnu toho solárka a pak už konečně přijde Anička a budem se zkrášlovat
na ples. No, ne, že bych nebyla ready, ale jsem taková docela unavená, protože jsem teď za poslední dny prostě nespala 8 hodin a pociťuju to. Teď bych tady nejradši si lehla na gauč a odpočívala, ale ne, musím se schopit, dát si kávu. Pak si vlastně dáme s Ančkou to sladký, takže to se těším. A jde se na ples. Juchu. Ne. Natáčím vlogísek, už jsem tam o tobě říkala a sluší tě to. Děkuji. No, že tam je bílá čokoláda a Nutella. A ty tam máme teda, ne, počkej, bílý krém nějaký a i pistácie. No, vlastně takže jsem extrémně zvědavá, já si to vůbec nedokážu představit. Já jsem se k tomu neprokousla. Já jsem právě kusala. Je tam normálně Nutella, no, vidím. A je tam i kousek takhle bílý čokolády. Už jsme v přípravách. Poznáte, jak když Jim Red jde někam. Takhle jím rýži s arašidovým máslem se solí a doplňuji sacharidy, prtěnku, boty a pak se vám ukážeme. Takže jsme ready. Kontrast, já jsem úplně, že taková růžovoučka. Ukážu. Tohle to je moje kabelčička, jo. A tamhle to jsou moje třpitkaté boty na totálně velkým podpatku, 13 cm. Anička krásně v černým, hezký, úplně uslej mama. A ty boty, miluju to k tomu, ale to si pak tam přehodíme, protože teď takhle máme tenisky. Mluvím tak rychle, protože vůbec nestíháme. Takhle tady máme taxíka. Jo. Jsme na plesíku, takže teď konc. Pro pití. Jestli tam dojdem teda. Jo, no. Minulý rok jsme s Aničkou si dělali fotky ve fotokoutku a vypadalo to tam, já vám to pak když tak tady někam hodím fotku, jo? A teďkon jsme si dělali znova fotky, já vám to ukážu. Takže. I love you. Tohle ta fotka je taková hezká, upřímná, jo? Ta vypadá fajn, jo? Anička mě tam jakoby drží, jak kdybych byla těhotná. Nevím, co se tím kurva chtěla říct. Jestli si tím chtěla říct, jakoby, že už spolu jsme těhotné, anebo že mám takový břicho. Pádně, tady máme teď konc pití. Ty máš co? Ty máš gin? Ne, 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 já mám vodku se sodou. Vodku se sodou, OK. Vodka se sodou a já tady mám prosečko. Mňam, mňam, mňam. Another day, another drink, shake. Mám gin s růžovým tonikem. Nástupíček hezký, jo, banger totální, já tady krásně vidím, protože jsem hezky vysoká, všichni pozdravte do mého vlogu, nikdo tady nemává, nevaří. Totálně jsme s Aničkou měli totální hlad klasikami a my jsme prostě tady pod tím plesem vlastně, tak je dole hospoda. Tak on z těch šatech. A jsou tady taky ty místní štamgasty, jo? Celá restaurace na nás reálně kouká a já vám ukážu, jakou tady mají nabídku, jo? Víkend řízku! Víkend řízku! Ty vole! Takže my vážně tady budeme chálkovat řízky. Are you fucking kidding me? Máme to tady, vítězný jídlo, mňam, mňam, mňam. Ty vado, to vypadá moc dobře. A jak se tam roztýká ten sýr. Dobrou chuť. Děcka, tak tohle je totální. 10 večer chci zajít na pravej pozvej řízat. My už jsme doma. A jsme krásný zase ve své plné kráse. Mickey Mousey pyžámko, copánky, 12 let, Anička 11 let, ne, ty tak 13. No. A jdeme spát. Kolik je? 11. Ne, 23, vole, ne, 11. 11. Takže máme 11:30, což je super čas, protože zítra vstáváme, Anička jde do práce a já stávám a jedu do té Prahy. Takže stáváme, v kolik budeme stávat? V 6. Ideální stav. 6:15. Potřebujeme vyjet 6:50.
Dobré ráno, já už jsem teď z Praze, teď jsem tady zaparkovala úplně krásně, hezky tady bylo místo zase před Next Movem a už jsem na Andělu, už tady vidím Next Move a za chvilinku už se sejdu s Anet a hrozně moc se těším, úplně jsem fakt natěšena. Jo, mám tady takhle copánky, ještě nejsem ani namalovaná, to se namaluju pak. Kouknout, jestli tady vůbec můžu parkovat. Jelikož je víkend, tak by to mělo být zadarmo, takže doufám, že to bude v pohodě. A já teď teda mířím do Next Move, sednu si tam na gauč a počkám tam na Anetku. Jupi, jsem tady. Takže teďkon jsem tady od Anetky dostala skořicový šneky a vypadají naprosto krásně. Vypadají trošku zeleně, určitě. A co je to zelený? A tam není to zelený? Ne, ale no to jakoby vzniklo z toho, víš, já jsem tam dala to. To je to jakoby o to, víš, trošku upálený, ale to je... Takže si uděláme rovnou taste test. Teď no, starý. Hej, ale jakože já jsem člověk, který sní všechno. Jako víš, prostě... No, ale okay, já taky, ale tak to ale to chutnalo. Leží něco na zemi a to vemu a sním. Jo, takhle, tak to mám úplně stejně. Já vždycky počítám teda do 3 minut, ne do 3 sekund, tak to počítám. Dá se to? Dobrý. A koukni, je to takový prostě, já nevím. A ty dobrý? Jo. Mm-hmm. Tak ne, fakt, když mě fakt uzná všechno. Jo, mm-hmm. Tak dobrý. Ne, a neříkám to ani, fakt mě nechutná. Jo, jo, nebo, nebo, když mi to řekni, že to to nedá. Fak mi to chutná. No já jsem si právě stačila, že já si budu dělat, když jsem to fakt ještě takhle plnej ten pekáč. Já? Takže jsem to jako vyzkoušela na holkách, jim dneska dobře, tak asi dobrý. Asi jo. No tak to je totální banger. No to jsem ráda. Mňa, fakt jo. Je pravda, že to je dítě. Jsme po lekci, jak hodnotíš lekci? Bylo to úžasný, ale nemůžu dojít žádný. Hej, byl to jakože fakt extrém, jakože bylo to dobrý a byl to totální extrém. Já myslím, že cvičíme jako když byla rozcvička, už to je cvičení. Hej, jakože fakt nejnáročnější workout. Jsem byla. Zase, jo, jakože jo. Krom Pamely, i nad Pamelou to je. Jo, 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 takže, ale je dobrý. Jo. Dojeli do Grosseta a máme tady výborné už houstičky, že jo, ty jsme ano, potřebovali. Ano, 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 těšili jsme se na ně. Super, oliváč, mil... A ty, to je limonáda. Jaký pití, jaký hlas? Víno, ale dej si. Pak jsme si tady dali limonádu, jahodová, malinová, objednali jsme si jídlo jak pro 16 lidí, máme polívku a pak pizzu, mňam, mňam, mňam. Jo, asi přišoupnem ten stůl. Tak, už tady máme pizzu, já jsem si dala Havaj a špenátovou a jo, ananas na pizzu patří. Milujeme. A Anetka má co? Já mám špenátovou jako ty a pak mám kuřecí maso, mozzarellu a rajčata. Hezky, mňam, mňam. Mňam, mňam, dobrou chuť. Dobrou. Večer a já jsem jakože totálně KO, jakože fakt totálně, já se úplně zavírají oči, mám úplně rozpatlanou rtěnku. Vypadám už fakt naprosto přejetě, ale to budeme ignorovat, to je úplně jedno v tuhletu chvíli. Já už jsem si říkala, že už bych tady ukončila ten vlog, že si myslím, že už zase bude dlouhý, ale chtěla jsem tady ještě tak nějak jako hezky zakončit jako povídáním a chtěla jsem jenom říct to, vlastně shrnout ten dnešek. Já jsem vlastně jela do Prahy na 9. hodinu, a pak jsme s Anetkou šli na tu lekci, ta byla naprosto boží, fakt jako byl to totální hardcore, byl to fakt jako že extrém, jsme byli úplně že hotový, ale bylo to naprosto skvělý, jakože fakt pak ve výsledku to bylo dobrý. Takže to jsme si hezky zacvičili a pak jsme měli už jako hrozný hlad, takže jsme se rovnou vydali na oběd a byli jsme vlastně v tom Grossetu, tak jsme si dali polívku, pak jsme si dali pizzu a pak vlastně jsme šli do kavárny, tam jsme si dali dortíčky, zákusečky, kávičku, pak jsme si vlastně a pak už to bylo všechno. To bylo vlastně všechno, co jsme stihli. My jsme vlastně nestihli vůbec nic, my jsme jenom jako seděli v podnicích, ale co chci říct je to, že jsme celou dobu propovídali. My jsme nezavřeli klapačky, my jsme prostě furt mleli. A ve výsledku jsme třeba propovídali nějakých 6 hodin. My jsme v tom Grossetu seděli 3 hodiny. 3 hodiny! My jsme se s Anetkou domlouvali už někdy, nevím, na začátku týdne, že se právě uvidíme. A my jsme se viděli dneska poprvé. A
já jsem jako měla z toho tak strašně dobrý pocit, že většinou, když se jakoby s někým jdete jako seznámit, nebo když jdete s někým jako ven poprvý, tak je to takový jako, že třeba se jako bojíte, nebo jste takový z toho nervózní, že prostě třeba nevíte, co se s tím člověkem budete povídat, jestli to bude probíhat v pohodě. A tady já jsem se spíš jako, že fakt těšila, protože si myslím, že to je i tím, že s Anet jako se sledujeme na sociálních sítích, takže už prostě jakoby o sobě něco víme. A já jsem se tak moc těšila, já jsem úplně věděla, že to bude naprosto skvělý. A taky, že bylo. Já jako jsem už teď úplně sociálně ne, že vyčerpaná, ale pak jsem ještě vlastně jela do fitka za Aničkou, kde jsme si zase povídali. Takže jsem taková jako hodně vypovídaná dneska. Ale chci tím říct, že prostě Anet je strašně skvělý člověk, strašně hodnej. Já už mám prostě takový ten čich na lidi a Anetka je fakt jako jeden z nejhodnějších lidí, co jsem kdy poznala. Ona je fakt jako, ona by se rozdala pro lidi a hlavně ona je taková, že si prostě s ní sednete a ona prostě vás vyslechne, že jako takovej ten typ člověka, který mu jako vyklopíte všechno hned na prvním setkáním. Doufám, že třeba v tomhle roce vytvoříme spolu nějaký content, že třeba pokud vy byste chtěli od nás něco víc vidět, tak vy klidně můžete určitě dát vědět, protože já bych s Anet hrozně ráda něco tvořila, protože jsme taková krevní skupina stejná, máme stejný pohled na věc a hlavně jsme ve spoustu věcech asi podobný až stejný, řekla bych. Fakt jako dnešek Furt to vstřebávám a je to hrozně super a jsem strašně ráda, že díky tady těm sociálním sítím jako mám tuhle tu možnost potkávat nový lidi a je to fakt naprosto báječný a fakt skvělý, takže jsem úplně zase taková načerpaná novou energií do dalšího dne. Zítra je každopádně neděle, já musím jako stávat tak nějak rozumně a uklízet, připravovat se na další týden, protože pak jdu na večeři s rodiči, na oběd jdu s rodičema a pak jedu do Velmezu za kamarádkou, takže musím trošku chvátnout. Každopádně jsem odbočila od tématu. A už tady mluvím 4 minuty. Já to budu muset trošku skrouhnout. Takže prostě jsem tady chtěla jenom si s váma takhle ještě popovídat na závěr videa a jsem fakt jakože hrozně vděčná. Hrozně vděčná za to, že můžu takhle potkávat nový lidi a pokud vy máte tu možnost potkávat nový lidi a seznamovat se s lidmi, co vám třeba mají co předat, pokud máte možnost se setkávat s lidmi i třeba se kterými můžete něco vytvářet, tak určitě do toho jděte. A tak no, takže já jsem hrozně vděčná. Včerejšek jsme si užili s Aničkou na plese, jsme se nasmáli, to byla mega sranda a dneska to bylo hrozně fajn popovídání s Anetkou. Konc se jdu osprchovat a už jdu do postele, protože jsem fakt unavená. Mějte moc krásně, já hrozně doufám, že jste vstoupili do nového roku správnou nohou a že se vám všem bude dařit v roce 2024 a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže pa, pa, pa!